We'll end at verse 14, and then we'll do a Q&A, okay? Okay. Watching the time. You're still chapter 24, right? Yeah. Okay. First, we'll read verse 11. Můžeme začít? We got everybody jsme in? Jsme tady. Let me know when we're ready to roll. Je tu někdo, kdo to není? I think we can. Yeah, we can go. Okay, go ahead. It is roll. Přečtu z Matoušova evangelia z 24. kapitoly, a nejdřív 11. a potom 14. verš. Také povstanou mnozí lživí proroci a mnohé svedou. A 14. verš. Toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům. A tehdy přijde konec. False prophets. Lživí proroci nebo falešní proroci. Let's understand about the proliferation of false prophets. Podíváme se teď blíže na téma rozšíření falešných proroků. There is a term used in something called Midrash. Midrash is the way the Bible was interpreted in the time of Jesus. V Midráši se používá jeden pojem, tedy pro ty lživé proroky. Midráš je vlastně způsob výkladu Bible v době, kdy žil Ježíš. One of the principles of Midrash, and St. Paul used it a lot, and Jesus used it, is something called Kal Vahomer. Kal Vahomer, which means light too heavy. Light too heavy? Yeah, light mm-hmm. too heavy. Okay. Jeden z principů Midráše byl tady ten pojem, který jste slyšeli, Kal Vahomer. Kal Vahomer. Mm-hmm. A znamená to světlo, a teď jakoby těžké. A jo, takhle, že to není světlo. Od lehkého k těžšímu. Mm-hmm. Light to heavy is a very important principle in understanding the scriptures that speak about the close of the age and the return of Christ. Tady tenhle princip od jednoduchého k těžšímu je velmi důležitý, když se snažíme chápat tady ty poslední dny. Look with me, please. Can you read Hebrews 10:25? Hebrews chapter 10, verse 25. Přečteme si z Židům 10. kapitoly, chapter 10, verse 25. Verse 25 of Hebrews, yes. Z 10. kapitoly, 25. verš. Nezanedbávejme své společné shromažďování, jak mají někteří ve zvyku. Nýbrž, povzbuzujme se, a to tím více, čím více vidíte, že se ten den přibližuje. This is a classic example of light too heavy, of Kal Vahomer. Tohle je klasická ukázka tady toho principu od jednoduchého k náročnějšímu. It says, forsake not the fellowshipping together, in Greek fellowshipping, not just meeting, fellowshipping together, one with another. Píše se tam, že nemáme zanedbávat společenství, zhromažďování. Especially as you see the day approaching, especially as you see the Lord's return getting nearer. A mluví se tam zvláště o té době, kdy se přibližují ty poslední dny. The light is fellowshipping. It's all the time. Fellowship is always important for Christians at any time. Tak to jednoduché tady je to společenství, to zhromažďování, to, co vlastně děláme pořád. But in the last days, as we get closer to the return of Christ, rather, it gets heavy. It becomes especially important. Ale v posledních dnech tady tahle ta věc se vlastně stává důležitější, má zvláštní důležitost. Applied to the subject of, some people call it eschatology, but applied to the subject of the return of Christ and what will happen before he comes.
Když tady tohle aplikujeme na druhý příchod Ježíše, na tu dobu, kdy se má vrátit na tuto zem. Remember, it is light to heavy. Tak musíme mít na paměti, že jdeme od jednoduchého k náročnějšímu. Things that are always true and always important. Jsou to věci, které jsou vždycky pravdivé a vždycky důležité. Become amplified, become heavy. A tyhle věci v posledních dnech budou ještě důležitější, budou vlastně ještě těžší. It's true in a light situation. Takže je to pravda v jednoduchých situacích. But it's especially true in a heavy situation. Ale ještě, pardon. Ale ještě víc je to pravda v dobách, které jsou náročné. It is always important to drive safely even in the daytime when the sun is shining. I když je krásný den, svítí sluníčko, tak musíme, když sedíme za volantem, tak musíme jet bezpečně. It's important to pay attention to the road, keep your eyes on the road and be attention even when the sun is shining in broad daylight on a straight road. Že i když jedete po rovné silnici, je nádherné počasí, svítí sluníčko, musíte se dívat na silnici, dávat pozor a jet bezpečně. But when you're driving on a winding road at night in the pouring rain. Ale když zrovna strašně prší, jedete uprostřed noci a ta silnice je plná zatáček. Something that is always important. Tak i v téhle situaci to, co je vždycky důležité, becomes especially important. Se stává ještě více důležitým, obzvláště důležitým. Light to heavy. Že zase se pohybujeme od jednoduchého k náročnému. There have always been false prophets. Lživí proroci, falešní proroci byli vždycky. They were around in Old Testament Israel. Jsou i ve Starém zákoně. They're around throughout the history of the church. A když se podíváte na dějiny církve, tak tam se taky objevují falešní proroci. But the closer we get to the return of Christ, the more of them there are. Ale čím více se blížíme k návratu Ježíše na tuto zem, tak tím více tady těch falešných proroků bude. Now remember, in the days of Micaiah, when he went before King Ahab, there were 420 false prophets against one true one. Vzpomeňte si na proroka Micheáše. Tam se píše vlastně o 420 falešných prorocích, kteří vlastně stáli proti jednomu skutečnému proroku. Remember when the Lord allowed a false, a lying spirit to be put in the mouth of his prophets in judgment with in the days of King Ahab. Mm-hmm. God allowed a lying spirit to be put in the mouth of the false prophets. V dobách krále Achaba se stalo to, že Bůh dopustil, aby ti falešní, skrze ty falešné proroky mluvili lživí duchové. Micaiah was outnumbered 420 to 1. A Micháš stál sám proti 420 těchto proroků. In times of apostasy in Israel, Jeremiah and Elijah were outnumbered by thousands. V době odpadlictví v Izraeli byl Jeremiáš a Eliáš stáli sami dva jako skuteční proroci proti tisícům lživých proroků. Now, let's understand the subject of the last days a little more clearly than most Christians do. Look with me to Hebrews chapter 1, verses 1 and 2. Se tady na tohle téma podíváme ještě z trošku z jiné stránky. Podíváme se do listu Židům, první kapitoly. Hebrews 1, can you please read verses 1 and 2 of Hebrews 1? List the Židům, preface to the epistle. List Židům, první kapitola, první dva verše. Mnohokrát a mnoha způsoby mluvil kdysi Bůh k otcům v prorocích. Na konci těchto dnů k nám promluvil v Synu, jehož ustanovil dědicem všeho a skrze něhož učinil i věky.
We normally think of the last days as the time leading up to the return of Christ and the coming of the Antichrist and the setting up of the millennial kingdom. That is how we normally think of the last days, certainly in English. Když přemýšlíme o posledních dnech, tak si často představíme vzestup Antikrista, příchod Mesiáše a nové království. The Greek word for last is eschatos, eschatos. Řecky slovo poslední je eschatos. And that's where the theologians get the term eschatology. A z toho pochází pojem eschatologie. The academic study of the end of the age. Což je vlastně akademický pohled na poslední dny. Now look at these verses carefully. A podíváme se na tyto verše trošku blíže. The church has misdefined this, has misidentified or wrongly defined this. Církev to často chápe špatně. In the older times, meaning the old covenant times, he's writing now to Hebrews, to Jewish Christians, in the old time, the former times, like former, the Lord spoke to us in many portions and in many ways. V dávných dobách, v dobách staré smlouvy, k nám Bůh promlouval mnoha různými způsoby. Now remember, this was written to Jewish believers. A mějme na paměti, že tady ten list Židům je napsaný židovským věřícím. In Hebrew, the portion is what is read in the synagogue in an annual liturgy, a lection, an annual reading through the Old Testament. Židé si pravidelně četli starý zákon, vlastně celý rok pročítali starý zákon. The Old Testament in Hebrew is called Tanakh, but don't worry about that. The New Testament usually translates it the law and the prophets. Starému zákonu se často říká zákon a proroci. In the synagogues, this is called the Torah and the Haftorah. Torah and Haftorah. It's like Haftorah, like yeah, half yeah, of it. Yeah, pronounce okay. It like that. Okay. V synagogách se tomu říká Tora. It doesn't mean 50%. It just poloviční Tora. It doesn't mean 50% half. This means it's just the name of Haftorah. Aha, takže je to Tora a Haftora. Není to poloviční ani 50. One is the five books of Moses, the Pentateuch, and the other is the prophets. První část je pět knih Mojžíšových a další část jsou proroci. You read the portion of the week. A každý týden přečtete jednu část tady toho. It's set in an annual liturgy, an annual reading. A je to vlastně taková celoroční liturgie. Okay. And the law and the prophets. They didn't have Bibles, they had scrolls, and it was read. A v té době oni neměli Bible, měli svitky a ty byly červené. So you'd read the law, the Torah, then the prophets. Takže nejdřív se četla Tora a pak se četli proroci. At the end of the Feast of Tabernacles in the autumn time. Na konci svátku stánků. The next day is the day of Simcha Torah, the joy of the Torah. Tak následující den je den radosti z Tóry. That week, that Saturday, which is the Jewish Sabbath, you go back to Genesis 1 and you begin the annual reading again in the autumn. A ten den se v tom celoročním čtení vrací do Genesis, do první kapitoly a vlastně začíná se to celoroční čtení Tóry zase od začátku. That's one of the reasons the rabbis wrongly, but one of the reasons they moved New Year from the spring to the autumn, because go back to Genesis 1:1. A je to vlastně jeden z důvodů, proč rabíni posunuli nový rok. Okay. From spring to autumn. Yeah. Z jara na podzim. So, in the old covenant, in the old, before Christ, before the Messiah, God spoke in many portions and many ways. That is the Old Testament, the portion of the week, the Perek HaShavua, the portion of the week of the law and the prophets.
Takže v době staré smlouvy ve starém zákoně Bůh mluvil skrze tady to každodenní čtení, které bylo rozdělené na celý rok. But in these last days he has spoken to us through his son. Ale v těchto posledních dnech Bůh k nám promluvil skrze svého syna. It says the last days were in the first century. Píše se tam, že poslední dny byly v prvním století. It's better understood former days and latter days. Lépe tomu porozumíme, když si řekneme ty předchozí dny a ty pozdější dny. But because the Mormon cult calls themselves the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, and we don't want to be mistaken or identified with them, we shy away from saying latter. Mm-hmm. Ale protože existuje mormonská církev, která se celým jménem jmenuje Ježíšova církev posledních dnů, teď si to říkám úplně správně, ale objevují se tam ty poslední dny, tak často tady tento název opouštíme, abychom s nimi nebyli ztotožňováni. And I understand that. A já tomu úplně rozumím. Okay, we don't want to be identified with the cult. Nechceme být ztotožňováni s něčím, co je nesprávným kultem. But we must understand what the New Testament tells us. Ale musíme rozumět tomu, co nám říká Nový zákon. The latter days began with the death, resurrection, ascension of Christ and the day of Pentecost. Ale musíme rozumět tomu, že poslední dny začaly smrtí, vzkříšením, na nebe vstoupením Ježíše Krista a Pentecost a letnicemi. We have been in the last days for 2000 years, you understand? Že ty poslední dny, ty trvají už 2000 let. So what we mean by the last days and what the scripture means by the last days may be two different things. Takže to, co my chápeme jako poslední dny a to, co Bible chápe jako poslední dny, mezi tím může být velký rozdíl. It is an ambiguous term sometimes. Ten pojem je nejednoznačný. Let's look at Jeremiah chapter 23 as just one example. Podívejme se do Jeremiáše kapitoly 23. Jeremiah gives an incredible prophecy. Máme tu od Jeremiáše jedno neskutečné proroctví. About false prophets. Týká se lživých proroků. And he says the following. Říká tam toto. He's going on about the false prophets and the false shepherds, the false leaders. Mluví o lživých prorocích, o lživých vůdcích. And he says in this chapter, in the last days you will understand this. Can you tell the number of the verse, please? I'm looking. Yeah. Okay. Well, let's first read verse 16. Že začneme u 16. verše. Toto praví Hospodin zástupů. Neposlouchejte slova proroků, kteří vám prorokují. Vyslovují vidění svého srdce a ne to, co je z Hospodinových úst. Don't listen to the false prophets. Neposlouchejte falešné proroky. Now look at verse 20, please. Read verse 20. A teď se podíváme na verš 20. Hospodinův hněv se neodvrátí, dokud nevykoná a nenaplní plány jeho srdce. V posledních dnech tomu zcela porozumíte. V posledních dnech tomu zcela porozumíte. Well, what does that mean? Co to znamená? Does it mean at the close of the age before the Lord comes, or does it mean in the age of the church? Znamená to, že to bude v době církve anebo v době úplně posledních dní, než přijde Ježíš. Or does it mean both? A nebo to znamená oboje? Well, it means both. Znamená to oboje. Kal vahomer. We are in the last days,
But as we get closer to the return of Christ, we really are in the last days. You understand? Že my žijeme v poslední době, ale čím víc se blížíme k příchodu Ježíše, tak jsme čím dál víc v těch posledních dnech. Okay. Now, when we specifically in the New Testament now mean the events surrounding the return of Christ and leading up to it. V Novém zákoně, co konkrétně znamenají ty věci, které se budou dít před příchodem Ježíše. The term is not the last days. A nemluvíme o tom pojmu poslední dny. It is the close of the age. Ale je to zánik věků. The age of the church. Je to vlastně doba církve. Telios eniones in Greek, but don't worry about that. In Matthew 24, they asked Jesus, what will be the sign of your coming and the close or the end of the age? V Matouši 24 se Ježíše ptají, jaká budou znamení toho, že se vrátíš a znamení konce věků. So strictly speaking, when we talk about the Lord's coming and the events leading up to it, we're not talking about the last days. We've been in the last days for 2,000 years, as scripture defines last days. You understand? Takže striktně řečeno, když mluvíme o příchodu Ježíše a o tom, co bude těsně před ním, tak nemluvíme o posledních dnech. But if you mean the events preceding and culminating with his second coming, that is the close of the age. Ale ten zánik věků, to jsou ty věci, které budou předcházet přímo druhému příchodu Ježíše. Everybody understand the problem. It's a translation complication, and it's also the problem that the Mormons have created for us. Všichni tomu rozumíte, je to problém trošku překladu a i toho, že vlastně ty poslední dny použili Mormoni v názvu své církve. Does anybody not understand? Je tady někdo, kdo to úplně nepochopil? Everybody's got it? We're already in the last days. We've been in the last days since Pentecost. Vlastně žijeme v poslední době, ale v té poslední době jsme byli už od letnic. But call the Homer, there's the last days and then there's the last days. There's the light and the heavy. Ale jsou poslední dny a poslední dny. Máme tam to jednoduché a to náročné. When we talk about his coming and what leads up to it, we're talking about the close of the age. Když mluvíme o tom, že Ježíš přijde a to, co bude to, co tomu bude předcházet, tak mluvíme o zániku věku. And as Jeremiah tells us, as it was in his time, will be for the close of the age. A v Jeremiáši se píše, že tak jak to bylo v jeho době, tak to bude i na konci věku. Matthew 24 and Luke 21, the Olivet Discourse, very much draw on the language from the Septuagint, from the Greek Old Testament, and the imagery and the themes of the book of Jeremiah, very much. Matoušovo evangelium hodně navazuje na Septuagintu a na obrazy, které se tady v tom řeckém překladu Bible objevují a taky hodně navazuje na Jeremiáše. Jeremiah talked about the destruction of the temple. Jesus begins predicting the destruction of the temple in 70 AD. Jeremiáš mluví o zničení chrámu a stejně tak Ježíš mluví o zničení chrámu. Jeremiah talks about the Babylonian captivity, the coming of Babylon. Jeremiáš mluví o babylonském zajetí. And the book of Revelation talks about Babylon the Great. A v Zjevení Janově se píše o velkém Babyloně. The themes of Jeremiah are recycled to teach about the return of Christ. Témata, která se objevují v Jeremiáši, se recyklují a používají se i tady v těchto místech Bibli. Now there's more to it than that. I'm giving you the nutshell simple version. Samozřejmě by toho těch souvislostí by bylo mnohem víc, ale já se snažím tady to pojmout stručně. For instance,
the Babylon all goes back to the Tower of Babel. Not back to the Babylonian Empire, but to understand Babylon the Great, you've got to go back to the Tower of Babel. Abychom porozuměli tomu velkému Babylonu, který se objevuje ve zjevení Janově, tak se musíme vrátit k babylonské věži. There are two reasons, at least, Jesus must be coming very soon. Máme aspoň dva důvody, kvůli kterým si můžeme domnívat, že Ježíš přijde velmi brzy. When God sets a limit, we cannot exceed it. Když nám Bůh dá nějaký limit, nějakou hranici, tak my nemůžeme jít za ní. When Babylon began with the Tower of Babel, right, in Genesis up to Genesis 11. Babylon začal vlastně babylonskou věží. God put a curse on man dividing the languages of the nations. A tam Bůh proklel lidi a zmátl jazyky, rozdělil různé jazyky. Let us confuse their language, otherwise nothing will be impossible for them. Zmaťme jim jazyky, protože jinak pro ně nic nebude nemožné. Man will try to deify himself and reach God and even replace God by his own technology or his own means. He will try to. Člověk se snažil stát Bohem, snažil se postavit tak vysokou věž, aby dosáhl až na Boha. Everybody has one of these, right? Každý z nás má takovýhle telefon. I was in Japan a couple of weeks ago. Před pár týdny jsem byl v Japonsku. I could walk down a street in Tokyo. A procházel jsem se po tokijských ulicích. I put it in English. Do you know where there's an Italian restaurant? A anglicky jsem se zeptal, je tady někde italská restaurace? Press a button and a Japanese person will read it in Japanese. Zmáčkl jsem tlačítko a někdo to z toho telefonu to zaznělo japonsky. They'll take their cell phone, put in two streets down and make a left. ten člověk, který jsem tady tu japonskou verzi pustil, tak vzal svůj telefon a napsal jednou doleva, dvakrát doprava a už tam budete. In Japanese. Napsal to japonsky. And they'll show it to me, they'll press the button and I'll see it in English. Zmáčklo tlačítko, otočilo na mě takhle displej a já jsem to viděl anglicky. Thank you so much. Arigatou gozaimasu. Dodržimashita. Děkuji velmi. Nějaká japonská slova, kterým nerozumím. That's about it. A tak to je v současné době. God cannot allow that to happen. You understand? He set a limit on language. He cannot allow man to reverse it with his own intellect, his own science and his own technology. We are reached the point where we can contraindicate or countermand the divine decree of Babel. Bůh nemůže dopustit to, abychom my jako lidi se mohli postavit tomu prokletí z Babylonu. It is only the third world's reduced longevity, only the fact that people die younger in the third world that is keeping human longevity below 80 years. A jenom díky tomu, že v zemích třetího světa lidi umírají relativně mladí, tak průměrná délka života na světě je kolem 80 let. In the developed world, longevity is going beyond 80 years, sometimes well beyond. V rozvinutém světě, v našem světě, je to mnohem více než těch 80 let. When I was a kid, I used to go see the Rolling Stones. I was a teenager, and Mick Jagger was up there shaking his hips. Za mláda jsem chodíval na koncerty Rolling Stones a viděl jsem tam Micka Jaggera, jak se tam vlní. Now he's 85 years old and he's still shaking his hips. Teď je mu 86 a pořád se může vlnit na pódiu. God cannot allow this to happen. He set a limit. You understand? Jenže Bůh nemůže tohle dopustit. On nám stanovil nějakou hranici. Nutrition, biomedical science, geriatric medicine is pushing longevity beyond the limit that God set. Medicína a nutriční poradenství a podobně, všechny tyhle obory přispívají k tomu, že průměrná délka života je čím dál delší. God set these limits because of sin. A Bůh stanovil tyto hranice kvůli hříchu. Man thinks he can supersede
the command and decree of God. A lidé si myslí, že tady tyto hranice můžou nějak nahradit nebo posunout. You understand why the Lord must return. Chápete, proč se Ježíš už musí vrátit? He cannot allow us to countermand what he has decreed. Nemůže dovolit to, abychom porušili to, co on stanovil. The only way to reverse the consequences of sin is repentance and grace and the gospel. You can't reverse the consequences of sin with technology. God won't allow it. Protože důsledky hříchu nemůžeme napravit pomocí technologie, to by Bůh nedovolil. Jediný způsob, jak překonat hřích, je Boží milost, obrácení a milost skrze Ježíšovu smrt. You must understand what's happening in the realm of technology and high tech in light of biblical prophecy. Musíte porozumět tomu vývoji v technologii a v oboru vysoké technologie. Musíme se na to podívat skrze biblické proroctví. Again, is the science bad? Is the technology bad? No, but man is. Opět ptám se, je věda špatná? Jsou technologie špatné? Ne, ale člověk je špatný. Okay, now let's look at this issue of these false prophets who are going to come along and try to change the message of Scripture. You want to change the message of Scripture? No, the false prophets want to. Okay. A ti lživí proroci se domnívají, že můžou vzít Bibli a můžou změnit její poselství. Look with me, please, to 2 Peter chapter 2. Podíváme se do 2. Petrovi, druhé kapitoly. Verse 1. První verš. Moje dítky, toto vám píši, abyste nezhřešili. A jestliže by někdo zhřešil, máme u Otce zastánce, Ježíše Krista, toho spravedlivého. False prophets arose among the people, as there will be false teachers among you. Sorry. I misread the passage. Přečtu to ještě jednou. Druhý list Petrův, 2. kapitola, 1. verš. Já jsem přeskočila o stránku, pardon, takže ještě jednou. V lidu se však také objevovali falešní proroci, jako i mezi vámi budou lživí učitelé, kteří budou tajně zavádět zhoubná kacířství a panovníka, který je vykoupil, budou zapírat. Tím na sebe uvedou rychlou záhubu. Now again, Peter's epistles were written primarily to believing Jews. Musíme mít na paměti, že Petrovy listy byly napsány primárně věřícím Židům. That must be borne in mind to understand its meaning. Musíme to mít na paměti, abychom správně pochopili význam těchto dopisů. False prophets arose among the people in the Old Testament now. Falešní proroci povstávají z lidu. As there will be false teachers arising up in the church. A stejně tak z církve budou povstávat falešní učitelé. Now notice how Peter, writing under the direct inspiration of the Holy Spirit as an apostle, uses false prophets and false teachers almost as if they were synonyms. Mm-hmm. Všimněte si toho, že Petr psal, když psal ty svoje listy, přímo inspirován Duchem Svatým, tak falešné proroky a falešné učitele používá skoro jako synonymum. There was false prophets among Israel. V Izraeli byli falešní proroci. And that'll be false teachers in the church. Církvi budou falešní učitelé. Why does he almost equate the two? Proč vlastně skoro mezi tyhle dva klade rovnítko? There are two primary reasons. Jsou proto dva hlavní důvody. The first, if somebody's doctrines are wrong, if their teaching is false, their prophecies will be false. Za prvé, pokud někdo
má špatné učení, špatnou doktrínu, tak i jeho proroctví bude špatné. False prophets will always have false doctrine. Falešní proroci budou vždycky mít falešné učení. The Lord will never trust a prophetic revelation to somebody who is not doctrinally well grounded in his word. Bůh nikdy nepožehná proroctví proroků, kteří nejsou zakořeněni, zapuštěni do Boží pravdy. And we are commanded, not told or encouraged, commanded in Corinthians to examine these prophecies. A v korinským není jenom nějaká rada, ale je tam příkaz, že proroctví musíme zkoumat. Does this prophecy agree with or disagree with the word of God doctrinally? Musíme porovnávat, jestli to proroctví souhlasí s učením Bible. False prophets will always have false doctrine. Falešní proroci budou vždycky mít falešné učení. If their teaching is wrong, their prophecies are going to be wrong. Pokud mají falešné učení, tak i jejich proroctví budou falešná. Second reason. A druhý důvod. Peter goes on to tell us, no prophecy is a matter of one's own interpretation. Petr říká, že proroctví není jenom o výkladu jednoho člověka. The false prophets in the church will invent doctrines of their own that are not scriptural. Falešní proroci v církvi budou vymýšlet své vlastní učení a svá vlastní proroctví, která nejsou založená na písmu. They invent unscriptural doctrines. Vymýšlí doktríny a učení, které nevychází z písma. I have seen this in America. Sám jsem to viděl v Americe. But in other places as well. Ale i na dalších místech. I once told Benny Hinn to his face. Benny Hinn? Benny Hinn, that you are a false prophet. I have a list this long of false predictions you made in the name of the Lord. You are a false prophet and I can prove it. I told him to his face. Jednou jsem se setkal s mužem, který se jmenuje Benny Hinn, a do očí jsem mu řekl, ty jsi falešný prorok, můžu to dokázat, mám tady seznam proroctví, která jsou falešná a která ty jsi vyslovil. Ty jsi falešný prorok. He didn't like me. A moc mě neměl rád. I was heartbroken. A samozřejmě mi to zlomilo srdce. Many like him. A takových je na světě hodně. They say crazy things that are not scriptural. Říkají úplně šílené věci, které nevychází z písma. Now, prophecy does not have to be prognosticating, telling the future. It may or may not involve that. Proroctví se nemusí vždycky týkat nějaké předpovědi do budoucna. But if somebody is prophesying anything, even if it's not predictive and it does not doctrinally agree with scripture, they're a false prophet. Ale pokud někdo prorokuje cokoliv, ať se to týká budoucnosti nebo něčeho jiného, a tady toto proroctví nevychází z písma, tak je falešné. There are two acid tests, however, absolute tests. Ale jsou dva způsoby, jak to ověřit. They're both found initially in the book of Deuteronomy. A oba tyto způsoby najdeme v knize Deuteronomium. In chapter 13 we are told if a prophet points people to other gods, they're a false prophet. V kapitole 13 čteme, že když prorok obrací lid k jiným bohům, pak je to falešný prorok. And that is also a false Christ. A taky je to falešný Kristus. There will be many false Christs, Jesus said. A Ježíš řekl, že přijde mnoho lživých Kristů nebo falešných Kristů. Let's just look at a few of them. Tak se podíváme jenom na několik z nich. There was the Korean cult leader Sun Myung Moon from the Unification Church. He said he was the Lord of the Second Advent, the return of Christ. Například v Koreji to byl Sun Myung Moon, který tvrdil, že je
prince of the second advent. The Lord of the second advent. Že je pánem druhého příchodu. And that his wife was the Holy Spirit. A tvrdil, že jeho manželka je Duch svatý. A big fundamentalist preacher in America, maybe the biggest fundamentalist non-charismatic preacher in America, who helped get Ronald Reagan elected, got Christians to vote for Ronald Reagan, called this guy an unsung hero and brought him into the chapel service in the biggest Christian university in America and called him a hero. No, I don't know who it was. Jerry Falwell. Okay. His name was Jerry Falwell. Jeden pán, Jerry Falwell, vlastně byl stoupencem tady tohoto člověka a dokonce ho přivedl na křesťanskou univerzitu a nechal ho tam kázat v místní kapli. The Mormons say that their Jesus Christ of the Latter-day Saints is the spirit brother of Satan. A Mormoni tvrdí, že... can you say that again? The Mormons teach that Jesus, their Jesus, is the spirit brother of Satan. Jo, tak Mormoné učí, že Ježíš je duchovní bratr Satana. The scriptures say Jesus in Greek is the monogenes, the only begotten of the Father. But the Mormons say, no, the devil is God's other son and Jesus is his spirit brother. A v Biblii čteme, že Ježíš je jediný Boží syn. Ale Mormoni tvrdí, že ne, že Ježíš má duchovního bratra a že jim je Satan. Yet there have been major evangelical leaders, apologists, theologians trying to make a rapprochement between Christians and Mormons. A bohužel docházelo k tomu, že někteří teologové, evangelisté, křesťanští duchovní vůdci se snažili spojit křesťanství s mormonismem. He's dead now, but there was an apologist named Ravi Zacharias. He was one of them. She or he? Ravi. Ravi is a he. Okay. A jeden z nich byl Ravi Zacharias. Ten už teda je po smrti, ale okay. Byl to jeden z nich. Muslims, Islam teaches that Jesus, they call him Isa, that was not his name. Arab Christians call him Yeshua, but they call him Isa. And they say he's only a prophet inferior to Muhammad. V islámu tvrdí, že Ježíš je vlastně jenom jeden z proroků. A neříkají mu teda Ježíš, ale nazývají ho Isa. Yet Islam says God has no son. Ale v islámu se píše, že Bůh nemá žádné syny. And that it was Judas who died on the cross, not Jesus. A taky islám tvrdí, že na kříži nezemřel Ježíš, ale Judáš. This is the teaching of Islam. A tohle je učení islámu. They have a different Jesus. Mají jiného Ježíše. But you have Christian figures in America particularly who are trying to make a unity with Islam. Ale především v Americe jsou někteří, jsou křesťanskí vůdci, kteří se snaží propojit křesťanství s islámem. I mean major figures. A jsou to důležité křesťanské osobnosti. There was one deceiver of the devil called Peter Kreeft. Peter Kreeft, he's still alive. Jedním z nich je Peter Kreeft, on stále žije. And he said we must have ecumenical unity with Islam to morally save society. A ten řekl, že se musíme propojit křesťanství s islámem, abychom mohli morálně zachránit svět. And this servant of Satan wrote a book called Ecumenical Jihad. Holy War, Ecumenical Jihad. Tady tento ďáblův služebník dokonce napsal knížku, která se jmenuje Ekumenická svatá válka, ekumenický džihad. Now Allah is the Nabataean moon god, he's not Yahweh. Allah, the god of Islam, is not the god of Abraham, Isaac and Jacob. Je důležité vědět, že Allah není ten samý Bůh, jako je Jahve. Muhammad was not a prophet and he's not greater than Jesus. A Muhammad nebyl prorok a rozhodně není větší než Ježíš. And Jesus is God's son and he died on the cross, not Judas.
A Ježíš je Boží syn a zemřel na kříži. Na kříži nezemřel Judáš. Yet this servant of Satan wrote this book, Ecumenical Jihad. A přesto tady tento ďáblův služebník napsal knížku Ekumenická svatá válka. And major evangelical figures in America and Canada and Britain endorsed that book. A je hodně křesťanských osobností, důležitých a vlivných křesťanských osobností v Americe, v Kanadě a v Británii, kteří tady tuto knížku přijali a podporují. The main Calvinist Reformed theologian in Canada, J.I. Packer endorsed that book. J.I. Packer, což je jeden z hlavních kalvinistických myslitelů v Kanadě, tuto knížku taky podporuje. Chuck Colson, he was a political criminal, he was corrupt with Nixon, he went to prison, he became a Christian. He endorsed that book. A další člověk, what was the name? Chuck Colson. Chuck Colson, který byl uvězněný kvůli nějakým politickým aférám, tak ten potom se obrátil na víru a taky tady tuto knížku přijal. How can major Christian leaders call a self-confessed antichrist a hero? Jak se může stát, že křesťanské osobnosti můžou nazývat takového člověka hrdinou? How can a major Christian apologist make a rapprochement with Mormonism? Jak to, že dochází k tomu, že důležitý křesťanský vůdce se snaží spojit křesťanství s islámem? Jesus is the brother of Satan? Ježíš, že má být bratr Satana? How can major Reformed Calvinist theologians endorse a book that says we have to unite with Islam to save society? Jak se může stát, že přední křesťanské osobnosti podporují knížku, ve které se píše, že křesťanství je potřeba sjednotit s islámem? The Jehovah's Witnesses have another Christ. Their Christ is an angel, not the Son of God. A jehovisté mají taky úplně jiného Krista. Jejich Kristus je anděl, není to Boží syn. The Mormons have another Christ. Mormoné mají taky svého Krista. Muslims have another Christ. Muslimové mají svého Krista. The Unification Church Moon said he was Christ. Reverend Moon said he was Christ. Jo, a reverend Moon, ten tvrdil o sobě, že je Kristus. The real Christ said, if anybody tells you I've returned physically, don't believe it. A ten skutečný Kristus říká, pokud vám někdo bude tvrdit, že jsem se vrátil ve fyzickém těle, tak mu nevěřte. I'm coming the way I went. Přijdu stejně, jako jsem odešel. His feet will stand on the Mount of Olives. Jeho nohy stanou na Olivecké hoře. Acts chapter 1, Zechariah chapter 13, his feet will stand on the Mount of Olives. Where he went from is where he's coming back, literally and physically. Ve Skutcích v první kapitole a jinde v Biblii o tom čteme, nebo se tam píše, že se Ježíš vrátí tam, odkud vzešel, na Oliveckou horu. If anybody says I've come back physically, don't believe it, it's a false Christ. Pokud někdo bude tvrdit, že jsem se vrátil fyzicky ve fyzickém těle, tak mu nevěřte. Every time there was a Roman Catholic mass, every time. Pokaždé na římskokatolické mši. They say that Jesus has returned physically under the appearances of bread and wine. It is literally his body and blood. Protoplasmically, even though it looks like bread and wine, that is the teaching of Roman Catholicism. Je to vlastně nauka římskokatolické církve, že když mají svaté přijímání, je tam chléb a víno, tak oni tvrdí, že vlastně je to Ježíšovo tělo a Ježíšova krev, že je to skutečně fyzicky, fyzické tělo a fyzická krev. They call it the Blessed Sacrament. A říkají tomu svaté přijímání. They literally kneel down and pray to it as Christ physically returns.
A oni to berou skutečně, klekají si před tím, a jako kdyby v tom opravdu byl vtělen Ježíš, Ježíšovo tělo. Is anybody here a former Roman Catholic who got born again, used to be Catholic? Is anybody here an ex-Catholic? Je tady někdo, kdo byl dříve katolíkem? How many we have ex-Catholics? Put your hand up. Potom se znovu zrodil a uvěřil Ježíši. Am I telling the truth? Říkám pravdu? Have what I said the truth? Je to pravda? That is another Christ. A toto je taky jiný Kristus. That is idolatry. Je to modlářství. Another Christ. To je prostě jiný Kristus. False prophets will always tell you something that will point you away from the true God or the true Christ. Lživí proroci vám vždycky budou říkat něco, co vás odvrátí od skutečného Ježíše, od skutečného Boha. A bude to, to učení bude špatné. Deuteronomy 13, get away from them. V Deuteronomiu ve 13. kapitole se píše, běžte od nich pryč. Now read Deuteronomy 18:28, please. Si přečteme z Deuteronomia. Can you repeat the numbers? Deuteronomy chapter 18. Kapitola 18. I'm sorry, verse 21 and 22. Verše 21 a 22. Možná si v srdci řekneš, jak poznáme slovo, které Hospodin nepromluvil. To, co promluví prorok v Hospodinově jménu a nestane se to, jestliže se to slovo nenaplní, nepromluvil to Hospodin. Ten prorok to řekl v domýšlivosti. Neměj z něj strach. If they predict something in the name of the Lord that is time specific, that it'll happen at this time or before this time, if they predict something in the name of the Lord that fails to happen, they are a false prophet. Pokud prorok předpoví něco konkrétního, co se má stát v nějakém konkrétním čase, a ono se to potom nestane, tak ten prorok je falešný. Don't be afraid of them, don't pay attention to them. Neposlouchejte je a nevěnujte jim svou pozornost. We read Jeremiah 28 in his encounter with the false prophet Hananiah. Jeremiah confronted Hananiah in Jeremiah 28. Just don't have to read it. Dobře. V Jeremiáši 28. kapitole se píše o konfrontaci Jeremiáše s Nehemiášem. And Hananiah predicted things that didn't happen. Teď si nejsem jistá tím jménem. Není to Nehemiáš. Tak to byl nějaký, I'm not sure about the word. Hananiah predicted things that failed to happen. A tady tento prorok předpověděl něco, co se potom nestalo. That he said would happen within 3 months. On řekl, prorokoval, že se něco stane zhruba v době 3 měsíců. Jeremiah was inspired to tell him by the Holy Spirit, you have made God's people trust in a lie. A Jeremiáš dostal vnuknutí od Ducha Svatého a vyšel za tímto prorokem a řekl, ty jsi způsobil, že boží lid uvěřil lži. People who predict things that don't happen, that are time specific, they make God's people trust in lies. Lidé, kteří něco předpoví, že se má stát v nějaké, v určité době a ono se to nestane, tak ti způsobují, že boží lid věří lžím. There was one deceiver in America who's now dead. His name was John Wimber. That was his name. V Americe byl jeden falešný učitel jménem John Wimber. And he said, well, a prophet can be right sometimes and wrong sometimes because in Corinthians it says we prophesy in part. So therefore a prophet can be part right and part wrong. He actually taught that. A tady tento člověk tvrdil, že
prorok, když prorokuje, tak někdy může mít pravdu a někdy nemusí. And young people believed him. A bohužel mladí lidé mu věřili. Many young people followed this. A mnoho mladých lidí ho následovalo. Oh boy. No, we prophesy in part. Yeah, we don't know the full truth, but what you say can't be false. Pokud známe skutečnou pravdu, tak to, co prorokujeme, nemůže být špatně. Now, I've spoken to people who are true prophets. Mluvil jsem s lidmi, kteří byli skutečnými proroky. I'm not saying he was perfect, but it was a guy I knew, I was a friend of his son. He's now with the, his name was David Wilkerson. Have you heard of David Wilkerson? Jeden z nich byl David Wilkerson. I was talking to him in New York, me and him, and he told me things that were exactly happened like he said. Exactly. A když jsem s ním mluvil, tak on mluvil o některých věcech, které se potom úplně přesně naplnily. I'm not talking about what he said in his books or what he wrote or preached, just what he told me. Nebyly to věci, které by napsal ve své knize nebo které kázal. Ty věci řekl jenom mně. Now he's only one of the true prophets. I've met people who really were that. A je to jenom jeden ze skutečných proroků, se kterými jsem se setkal. But he was like Amos. Ale on byl asi jako Amos. Amos said, "I'm not a prophet or the son of a prophet." Amos říkal, já nejsem prorok, já jsem syn proroka. True prophets don't say they're prophets. Skuteční proroci o sobě netvrdí, že jsou proroky. They don't have to. Protože nemusí. The Holy Spirit will show the faithful believers who a prophet is. Duch svatý ukáže skutečným věřícím, kdo je skutečný pravý prorok. The Holy Spirit will show faithful believers who a true teacher of the word is. A Duch svatý taky ukáže svému lidu, kdo je pravdivý učitel, skutečný učitel. But a prophet, nobody in their right mind would want that job. Ale nikdo, když se nad tím zamyslíte, by vlastně nechtěl dělat tu práci proroka. Nobody in their right mind would want to be a prophet. Nikdo by nechtěl být prorokem. And they don't go around saying they're one. A tak oni nechodí ani jak se tím nechlubí, že jsou proroky. They don't even want the job. A oni vlastně často ani tady tu funkci nechtějí. Who wants to be rejected, cursed, hated, maybe even assassinated? Kdo chce, aby ho ostatní lidé nenáviděli, odmítali a možná by se i pokoušeli ho zabít? When you see somebody going around claiming to be a prophet, pokud někdy potkáte někoho, kdo chodí po světě a tvrdí o sobě, že je prorok, the likelihood is they're a false one. Tak je velká pravděpodobnost, že to je falešný prorok. The only people who want to be a prophet. Je to člověk, který jenom chce být prorokem. Are the ones out to make a profit. There's good money in it. A jenom chtějí být prorokem, protože to vynáší peníze. They're con artists. Hmm? They're con men. They're deceivers to get money out of people. Jo, dělají to prostě jenom proto, aby z lidí dostali peníze. Remember, a true prophet will always tickle ears. They'll always tell you what you want to hear. False prophets say this. False prophets will tell people what they want to hear. Falešní proroci vždycky říkají lidem to, co chtějí slyšet. True prophets will tell people what God says they need to hear. Skuteční proroci říkají to, co jim Bůh řekl, že ti lidé potřebují slyšet. And more often than not, it will be a message they don't want to give. A velmi často je to tak, že tady to poselství vlastně ani nechtějí předat. Jeremiah said, "I don't want to say this, but if I don't, it's going to burn within me." Jeremiáš říká, já to nechci říct, ale pokud to neřeknu, tak já zhořím zevnitř. Nobody in their right mind wants that job. Nikdo, když se nad tím pořádně zamyslí, tak nechce mít tady tu funkci proroka. Look at the history of Israel. Most of them got murdered.
Když se podíváte do dějin Izraela, tak většina proroků byla zavražděna. Now, let's look at this more carefully. A když se na to podíváme podrobněji, they're going to increase in the last days. Bude jich v posledních dnech stále více. They're going to predict things that don't happen. Budou předpovídat věci, které se nestanou. The way that Benny Hinn has done. Tak, jak to udělal Penny Hinn. And Kenneth Copeland has done. A Kenneth Copeland. And this crazy woman Cindy Jacobs has done. A Cindy Jacobs, tady ta šílená žena. These people are false. They're what Jesus warned about. Tito lidé jsou falešní. And they all have false doctrine. A všichni mají falešné učení. And their numbers increase. A je jich stále víc. But the worst is yet to come. Ale to nejhorší nás ještě čeká. All these other ones are just a opening act for somebody who's coming. Ale toto všechno, všichni tito lživí proroci jsou vlastně jenom takový takový, jak to říct, předkrm toho, co má přijít. When we say antichrist, we usually mean the man of lawlessness, the son of perdition. Když mluvíme o antikristu, tak často máme na mysli, nevím, jak to přeložit, man of lawlessness. Yeah. Bezpráví, jako pán bezpráví. Ultimately, there are two. Ale když se na to podíváme blíže, tak jsou vlastně dva. One is him, the political leader. Na jedné straně je politický vůdce. And the other is the false prophet, the religious leader. A na druhé straně je náboženský vůdce, který je falešný prorok. It is a counterfeit of the Trinity. A je to vlastně taková falešná svatá trojice. Satan. Satan. The man of lawlessness. Vůdce bezpráví. And the false prophet. A falešní proroci. A false prophet. A false prophet is coming, the likes of which the world has never seen. Přichází falešný prorok, který rozsvítí světla, které svět nikdy neviděl. Remember, these two beasts, they're not going to be demonically possessed. They are going to be satanically possessed. Satan will possess them. Not just the demon, Satan himself will possess them. Je důležité mít na paměti, že tihle lidé nebudou posedlí démony, ale samotným satanem. If you can't see through an obvious false teacher or a false prophet, if you don't know what's wrong with somebody like Benny Hinn or Copeland, the one these, if you can't see through obvious deceivers, there's no way you will see through these two guys. A pokud nedokážete vidět, proč někteří z těch lidí, které jsem tady jmenoval, jsou falešní proroci, tak se vám to nepodaří ani s těmi dalšími, kteří mají přijít. We need to finish, so we've been going on all day. Už bychom měli končit, protože verse já bych mohl pokračovat please. Celý den. Can you read verse 12 from Matthew 24? Vrátíme se do Matouše 24. kapitoly. Verse 12. Yeah. 12. verš. A protože vzroste bezzákonnost, ochladne láska mnohých. Lawlessness will increase. Bezzákonnost vzroste. Antinomianism. It's called in English antinomianism. V angličtině nebo ten cizí pojem, který proto existuje, je antinomianismus. Nomos is the Greek word for law. Nomos je řecké označení zákona. Anti is the Greek prefix that can mean either against or in place of. A anti je předpona, která znamená buď proti, a nebo na místo něčeho. That means in place of God's law, they're gonna have something that's against it. Takže tady tento pojem znamená, že namísto Božího zákona přijde něco, co Boží zákon nahradí. Because most men's love will grow cold.
protože ochladnou srdce mnohých lidí. The first church in Revelation went off because they lost their first love. Ephesus, the Ephesians lost their first love. První církev v Efezu ztratila svoji první lásku. They lost, didn't lose all their love, but they lost their first love. Nestratili veškerou lásku, ale ztratili tu svou první lásku. This is not talking about the world, primarily. A my tedy nemluvíme primárně o světě. The world never loved Jesus Christ to begin with. Musíme začít tím, že svět nikdy nemiloval Ježíše. The world never believed in him or cared about him. They may have had a religious pretense, but the world never loved Jesus. Svět ho nikdy nemiloval, ani mu na něm nikdy nezáleželo. If the world loved Jesus, the world wouldn't be the world. It wouldn't be in the shape it's in. Kdyby svět miloval Ježíše, tak by nevypadal tak, jak teď vypadá. It's warning us. It's warning believers, Christians, about our love growing cold. Jo, tady se nemluví o světě, který stejně nikdy Ježíše nemiloval, ale mluví se o nás, že naše srdce ochladnou. The result of this. A důsledkem toho bude. Will be antinomianism, lawlessness. Bude ta bezzákonnost, ten antinomismus. And just look at this. You have heard Christians say what I'm going to tell you now. A určitě jste teď řeknu něco, co jste určitě slyšeli z úst jiných křesťanů. Hey, wait a minute. That's not scriptural. Look, this is contrary to scripture. You tell them that. A když jim řeknete, hele, ale to, co říkáte, nevychází z písma, je to proti písmu. Something they're doing or believing. It's not scriptural. Když to řeknete o něčem, co buď dělají, nebo čemu věří, že to nevychází z písma. Oh, you're under the law. You're into legalism. We're free in the spirit. A tak oni vás obviní ze zákonnictví. Řeknou, vždyť ty seš pořád pod zákonem, ale my máme svobodu v duchu. Have you heard people say that when you point out false doctrine? Už se vám to někdy stalo, že jste poukázali na nějaké falešné učení a byli jste obviněni tady z takového zákonnictví? You've heard people say that, yes? Už jste to někdy slyšeli. That is lawlessness. A to je bezzákonnost. They're saying that because they don't love Jesus. Oni tohle můžou říct jenom proto, že nemilují Ježíše. He is the word made flesh. He is the logos. Ježíš je logos. Ježíš je to slovo, které se stalo tělem. Jesus is the Bible incarnate. Jesus is the Bible incarnate. The Bible is Jesus in print. Bible je vlastně vtělený Ježíš. Je to vlastně v Biblii je vtělený Ježíš. He is the logos. On je logos. If people don't love the teachings of scripture, they don't love Jesus Christ. Pokud lidé nemilují učení, které je v Bibli, tak nemilují ani Ježíše. It doesn't matter what they say or how many choruses they sing. If they do not love the word of God properly divided, they don't love Jesus. Je úplně jedno, jak se nazývají, kolik modliteb odříkají nebo jaké, kolik křesťanských písní odspívají, ale pokud nemilují písmo, to, co je napsáno v písmu, tak nemůžou milovat Ježíše. They are lawless. Jsou bezzákonní. Depart from me, you who work lawlessness. He said. Mm-hmm. Depart from me. Aha, odejděte ode mě, vy bezzákonní. We're finishing up in a moment. Verse 13. The one who endures to the end shall be saved. Přečtu ještě 13. verš. Ten však, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. Do not believe unconditional once saved, always saved. Yes, we are eternally secure in Christ, but a backslider is not in Christ. They need to repent to have the assurance. Není to tak, že bychom byli všichni zachráněni. Pokud někdo odpadne od víry, musí projít pokáním a vrátit se ke Kristu a pak bude zachráněn. This is a Wesleyan building. Tady jsme ve Wesleyanské budově. That's what John Wesley taught.
Tady se učí učení Johna Wesleyho. John Wesley was right, the founder of this church. John Wesley, zakladatel této církve, měl pravdu. Are we eternally secure in Christ? Yes. Jsme věčně zachráněni v Kristu? No ano. If you're really in Christ. Pokud jste skutečně v Kristu. But a backslider needs to get back into Christ. They need to repent. Ale pokud někdo odpadne od víry, tak se musí vrátit, musí se kát a musí se vrátit ke Kristu. You see these people, these Christians who with no biblical reason get divorced and remarried. Často mezi křesťany teď vidíme, že i když nemají žádný biblický důvod, tak se rozvádí a znovu vstupují do manželských svazků. In the eyes of God, they are living in adultery. A v božích očích žijí vlastně v cizoložství. In the eyes of God, they're having children out of holy wedlock. A v božích očích vlastně mají děti, které jsou mimo ten svatý svazek manželství. The biblical grounds for divorce and remarriage are very, very narrow. Když se podíváme na biblické důvody pro rozvod, tak jsou ty mantinely jsou velmi úzké. Now I'm not talking about what may have happened before somebody was saved, before they were born again. I'm talking about Christians getting divorced and remarried with no biblical reason. Their partner didn't leave them and go off with somebody. There was no pornea or sexual immorality. We were incompatible. We were young. We were foolish, and we made a mistake. And nemám teď na mysli to, když lidé tady tímto si projdou ještě předtím, než se znovu obrátí. Mám na mysli křesťanská manželství, která se rozpadají z důvodů, které nejsou zakotvené v Bibli. To znamená, že říkají, byli jsme příliš mladí, byli jsme moc zamilovaní, prostě byly erupce na slunci, máme prostě nějaké důvody, proč se teď potřebujeme rozejít. And every time they take the Lord's Supper, they defile the Lord's table and eat and drink judgment unto themselves. A tito lidé, kdykoliv jdou k večeři Páně, tak vlastně jí a pijí svoje vlastní odsouzení. We are warned that they can die prematurely. They can become physically ill and die before their time biologically from doing that. A kvůli tady tomu můžou aj předčasně umřít, můžou prožít biologickou smrt. That's only one example. A to je jenom jeden příklad. Backsliders are not people who left the church. Backsliders can be quite religious. They can cover it up with religion. Backsliders are people who are not walking with Jesus on the basis of scripture. Lidé, kteří odpadli od víry, to můžou být lidé, na kterých to vlastně ani nepoznáte. Můžou to být lidé, kteří tady to svoje odpadnutí nějak zamaskují, buď nábožensky nebo jinak. They need to repent. Ale stejně se musí kát, musí projít pokáním. Now if your first wife, your first husband died or went off for something, that's something else. But the biblical grounds are very narrow for divorce and remarriage. Ale může se samozřejmě stát, že první manžel nebo manželka zemře a takové podobné případy. Je ale důležité mít na paměti, že biblické důvody k rozvodu jsou skutečně striktní a velmi úzké. They're lawless. Tito lidé žijí bez zákona. They're not enduring to the end. A tito lidé nedodržují to, co jsme před chvíli četli, to, že mají vydržet až do konce. Now the one who endures to the end shall be saved. A ti, kteří vytrvají až do konce, ti budou zachráněni. Understand what the Bible means by salvation. It's amazing to me how many Christians don't know. Musíme taky porozumět tomu, co Bible má na mysli, když mluví o spasení. Vždycky mě to překvapí, kolik lidí tady tohle neví. Salvation is past, present and future. Spása platí pro minulost, pro současnost i pro budoucnost. Past, present, future. Minulost, současnost a budoucnost. When you were born again, you were saved. Když jste se znovu narodili, tak jste byli spaseni. Justification, you were justified. Byli jste ospravedlněni. The Lord could not justify your sin, so he took the blame for it and went to the cross in your place and in mine.
He can't justify our sin, but by his own blood he justifies us. Bůh nemůže ospravedlnit naše hříchy a proto poslal svého syna na kříž, aby mohl ospravedlnit nás jeho krví. We have been saved. Byli jsme zachráněni. We've been justified. Takže jsme byli ospravedlněni. Past. To je minulost. Present. Současnost. We are being saved. Pořád jsme zachraňováni. The New Testament uses the present continuous active in Greek. Those who are being saved. Když se podíváte do Nového zákona, tak tam se používá ten slovesný tvar, který je vlastně jakoby činný v současnosti. Pořád jsme zachraňováni. We've been saved. Byli jsme zachráněni. We are being saved. Ale stále jsme zachraňováni. Sanctification. We are being sanctified, set apart to God, made holy. A taky jsme posvěcováni. Je to posvěcení. Jsme jakoby odloženi pro Boha. Jsme svatí pro Boha. The Lord deals with the old nature crucifies it and makes us conform to the image of Christ in the new nature. A Bůh vlastně bere naši starou přirozenost, ukřižuje ji a potom tu naši novou přirozenost formuje do obrazu Božího. When I was a teenager, I smoked marijuana frantically. On top of tobacco, I smoked marijuana, cannabis, hashish every day. Za mladá jsem měl období, kdy jsem strašně moc kouřil trávu a hašiš pořád skoro každý den. And I was in high school, I was taking LSD all the time. Když jsem byl na střední, tak jsem zase bral LSD. By the time I got to university, I was taking cocaine. I was high on cocaine. Oh, cocaine, cocaine. A když jsem se dostal na univerzitu, tak jsem zase frčel na kokainu. And living immorally, shacking up with my girlfriend. Living immorally with a woman, my girlfriend. A bydlel jsem tak nějak na hromádce se svojí přítelkyní. Why did I stop doing those things? A potom jsem tady s tím vším přestal. A proč se to stalo? I had no desire to stop doing those things. A vlastně jsem ani nechtěl tady s tím vším přestat. Jesus took that cocaine addict and crucified him. Ale Ježíš vzal moji závislost na kokainu a ukřižoval ji. He's dead, I'm a new creation. A já jsem teď nové stvoření. How did I stop when I was addicted to cocaine? How did I stop taking it? Byl jsem na tom kokainu závislý a jak se mi vlastně podařilo tady tuto závislost zlomit? Because I was sanctified. Protože jsem byl posvěcen. By the power of his spirit the old creation was crucified. Pick up your cross and follow me. Mocí Božího ducha byla tato závislost zlomena. On mi vlastně řekl: vem svůj kříž a následuj mě. If you think I'm in bad shape now, thank God you didn't know me before I was a Christian. Pokud máte pocit, že teďka nejsem úplně v nejlepší kondici, tak jsem rád, že jste mě neviděli, v jaké kondici jsem byl tehdy. No, I'm not what I'm gonna be, but thank God I'm not what I used to be. Sice to není úplně se mnou nejlepší, ale díky Bohu, že už nejsem na tom tak, jak jsem na tom byl dřív. But if I wasn't sanctified, I would be. Assuming I would be alive, I might have killed myself with drugs. I got friends who were dead from drugs, and I was more crazy than many of them, than most of them. Kdyby mě tehdy Bůh neposvětil, tak buď bych tady vůbec nebyl, protože bych byl už mrtvej, ale rozhodně bych tady nebyl teďka, tak jak tady sedím. Mnoho mých přátel, kteří se mnou brali ty drogy, tak už je dávno mrtvých. Believe me, I'm not boasting about my past sin. I know what Jesus saved me from and I know that he paid the price for what I did. A věřte mi, nějak se tady touhle svojí minulostí nechci chlubit. Jsem moc vděčný Bohu za to, že mě zachránil a že mě vysvobodil tady z těchto věcí. Where did you get the money for all those drugs? No a kde jsem tady na tyhle věci bral peníze? I was a dealer, I sold them. No, byl jsem dealer, prodával jsem drogy. Believe me, I'm not proud of it. No, věřte mi, že na to nejsem úplně hrdý. But I've been saved. Ale Bůh mě zachránil. And why don't I go out and do it now? A proč to teď nedělám? Because I'm being saved. Protože stále jsem zachraňován. Past, present, justified, sanctified. To je to propojení minulosti,
a současnosti, ospravedlnění a posvěcení. But we shall be saved. Ale my také budeme zachráněni. Redeemed. A budeme osvobozeni. Redemption. Je to osvobození, redemption, vykoupení. Suppose it was Christmas time or Hanukkah time if you're Jewish, and you order a gift for somebody on the internet, okay? A teď si představte, že se blíží Vánoce nebo Chanuka, pokud jste Židé, a objednáte na internetu dárek pro někoho blízkého. And you download a receipt that has your name and number on it. A stáhnete si účtenku, je tam nějaké číslo, je tam vaše jméno. And then the week before Christmas or Hanukkah, you go to the department store or to the distribution center with your receipt. A týden před Vánoci dorazíte buď do toho nákupního centra nebo tam, kde si máte vyzvednout tady tenhle dárek. And there's a parcel with your name and the same matching number on it. A vidíte tam ten balíček, je tam jméno a je tam to číslo objednávky. That's mine, I'll have it. A tak říkáte, jo, to je moje, já si to vezmu. That word for the receipt is called arabanon, arabanon in Greek. A řecky se tady téhle účtence říká arabanon. Our arabanon is the proof of purchase, the Holy Spirit. A vlastně ta účtenka, to je důkaz toho, že jste to koupili. A tady tím naším dokladem o koupi je to, že jsme přijali Ducha Svatého. In English it's called a pledge or an earnest in most Bibles. A pledge or an earnest. It proves that you were bought by the blood of Christ. Mm-hmm. V Biblii je na to nějaký pojem, který se mi teď nevybavuje, ale je to vlastně důkaz o tom, že jsme byli vykoupeni krví Ježíše Krista. Our receipt is the Holy Spirit. Takže naše účtenka je to, že máme Ducha Svatého. When Jesus comes back, až se Ježíš vrátí, he has my spirit, he's mine, he's coming with me. Tak se na nás podívá. I bought him with my blood. Tak se na nás podívá a řekne, she is my spirit. Ano, tento člověk, ten má mého ducha, toho jsem vykoupil svou krví. She has my spirit, she's mine. I bought it with my blood, I'm picking up what I paid for. Podívá se, ona má mého ducha, tuhle jsem vykoupil a já si teď chci vzít to, co jsem sám vykoupil. Even Jacob Prash, you paid for him? Yeah, I even paid for him. Give it to, he's mine. A zeptají se ho teda, a ten Jacob Prash, tak toho jsi taky vykoupil? A on řekne, ano, za toho jsem taky zaplatil svou krví. I'm picking up my package. I've been redeemed. Byl jsem vykoupen. Takže je to vlastně jako si vyzvedneme ten balíček, tak takhle Ježíš vyzvedne nás. Past, we've been saved, we've been justified. Minulost, byli jsme zachráněni, byli jsme ospravedlněni. Present, we are being saved, we are being sanctified. A současnost, jsme zachraňováni a jsme posvěcováni. We shall be saved, we shall be redeemed. A budoucnost, budeme zachráněni a budeme vykoupeni. Salvation is past, present and future. Spasení platí pro minulost, současnost i budoucnost. If you are not justified, you're not going to be sanctified. Pokud nejste ospravedlněni, nebudete ani posvěceni. And if you're not being sanctified, you're not going to be redeemed. A pokud nejste posvěceni, nebudete vykoupeni. Does everybody understand? Rozumíte tomu? He who endures to the end shall be saved. Ti, kteří vytrvají až do konce, ti budou zachráněni. The ones who do not go into the apostasy. Ti, kteří neodpadnou od víry. You know, there was a false teacher in America. She's a money preacher named Joyce Meyer, a terrible wicked woman, a wicked woman. V Americe je jedna žena, Joy, what was the name? Oh. Meyer, Joyce Meyer. Joyce Meyer. She's really wicked. She's really wicked. Je to ta kazatelka, která to dělá jenom pro peníze a opravdu je zlá. She's the reincarnation of Queen Jezebel or something. There's something ona wrong with that woman. Ona je asi reinkarnace královny Jezabel nebo prostě něco takového. Opravdu je něco s ní velmi špatně. And in Australia somebody showed me a video of her. A když jsem byl v Austrálii, tak jsem viděl video, na kterém ona vystupuje. And this is what she said.
A na tom videu ona říká tady toto. When you give money to the Lord, by which she meant make a contribution to her organization. A tam ona říká, když dáte Bohu své peníze, čímž myslí, když přispějete mojí organizaci, God gives you a receipt. Tak vám Bůh dá účtenku. So when you want something, takže pokud něco chcete, you go to the Lord with your receipt. Potom přijdete k Bohu a ukážete here's mu tu my receipt. Účtenku. Here's what I want. Přijdete k Bohu a ukážete tady tuhle účtenku. Hand tady mám over. Účtenku, dej mi to, co jsem zaplatil. And she says, this is what it says, what it means in the original languages. A ona tvrdí, že tady tohle je význam původních jazyků. Well, I know the original languages. A já ale znám ty jazyky, ve kterých byla. The Hebrew word for receipt is Kabbalah. It means received. So we get the, you know, Kabbalah, like mystical Judaism, Kabbalah, it means received. Já ale znám všechny ty původní jazyky, ve kterých byla Bible napsána. A tady ta účtenka v hebrejštině je slovo kabala a znamená to něco, co jsem přijal. In the New Testament there's two Greek words for receipt. Two. A tady pro tu účtenku v řečtině jsou dva různé výrazy. The first one is a legal term only used in John's gospel, telestai, paid in full. A prvním tady z těch výrazů je tenastai a znamená to zaplaceno v plné výši. When Jesus died, he paid for our sins in full. Když Ježíš zemřel na kříži, tak za nás zaplatil v plné výši. Tell our Catholic friends the good news. Jesus paid for their sins in full. His blood cleanses from all sin. You don't have to go to purgatory to pay for your own. Go tell them the good news. Můžete tady tuhle dobrou zprávu říct vašim katolickým přátelům, že Bůh zaplatil v plné výši. Nikdo nemusí jít do očistce, už nemusíte trpět, protože Bůh to uhradil v plné výši. Tell us that I paid in full. Řekněte jim, že Ježíš to zaplatil v plné výši. And then there's a Rabbanon, the one I told you is the Holy Spirit. A druhý pojem je Rabbana. A to je vlastně označení Ducha Svatého. And she was telling people on television that the word for receipt means God gives you a receipt. So if you want something, you got to go with the receipt after you give money to her ministry or her organization, and then God has to give you what you want because you got it in writing. A tady tahle žena prostě jde do televize a tam lidem tvrdí, přispějte mi na mou organizaci, já vám dám účtenku a tady s touhle účtenkou potom můžete jít za Bohem. God is no man's debtor. God is no man's debtor. God doesn't owe any man anything. Mm-hmm. Bůh žádnému člověku nic nedluží. If we gave God every penny we ever made. I kdybychom Bohu dali všechno, co za celý život vyděláme. If you gave him $50 billion or €50 billion or whatever. Kdybyste Bohu dali 50 milionů dolarů nebo euro nebo jakoukoliv měnu chcete. We couldn't even make a down payment for our salvation. Tak bychom nesplatili ani tu nejmenší částečku našeho spasení. The woman is a liar and a false teacher and a con artist. A tady tahle žena je lhářka a falešná prorokyně, falešná učitelka. And she's wicked and millions of women around the world follow her. A opravdu má v sobě zlého ducha a bohužel miliony žen po světě ji následují. They're following her on the road to Gehenna. On the road to? Hell. Následují ji po cestě, která vede do pekla. You understand? Rozumíte tomu? We've been saved, we are being saved, we shall be saved. Byli jsme zachráněni, jsme zachraňováni a budeme zachráněni. We're going to end now, but we're going to read this one last verse. The gospel of the kingdom must be preached. Read that verse. What's the next verse? Is it Matthew 24? Yeah. And which one? Which number? Like 14-15, the gospel of the kingdom shall be preached, mm-hmm. Then the end shall come. Mm-hmm. Už se blížíme ke konci a na závěr přečteme ještě 14. verš z 24. kapitoly Matouše. A toto
evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům. A tehdy přijde konec. I'm going to leave you with this, but please pay attention. If you forget anything today, that won't be as bad as not remembering this. Tady tohle jsem si nechal nakonec, abyste si to zapamatovali. Kdybyste zapomněli úplně všechno, co tady dneska zaznělo, tak toto, prosím, si pamatujte. There's only one gospel, but there are multiple aspects of it. Je jenom jedno evangelium a toto evangelium má vícero aspektů. In Ephesians and in Isaiah 52 we're told it's the gospel of peace. V Efeským a v Izajáši se píše, že to je evangelium pokoje. Paul personalizes it and he says it is my gospel. Apoštol Pavel to popisuje více osobně a říká, to je moje evangelium. Elsewhere the New Testament says it's the gospel of salvation. Na jiných místech Nového zákona se píše, že je to evangelium spasení. In Revelation it's called the everlasting gospel. A ve zjevení Janově se tomu říká věčné evangelium. Good news. Gospel means good news in Greek evangelion and in Hebrew besora. Evangelion and besora. Řecky je evangelium evangelion a v hebrejštině je to besora a znamená to vlastně dobrá zpráva. Good news. Je to dobrá zpráva. What is the gospel, the good news of the kingdom? A co je tady ta dobrá zpráva království? The gospel of the kingdom is what is seen most clearly in Matthew. Evangelium království vidíme nejlépe v Matoušovi. In Matthew, Jesus spoke of hell three times as much as he spoke about heaven. V Matoušovi Ježíš mluví třikrát častěji o pekle, než mluví o nebi. John the Baptist preached the gospel of the kingdom. Repent, the kingdom is at hand. Jan Křtitel, ten kázal evangelium království. Říkal, kajte se, protože přichází království. The Messiah is coming, he's winnowing. Fork is in his hand. Judgment is coming. Repent. Jan Křtitel říkal, čiňte pokání, protože Mesiáš přichází. The book of Acts says God commands men to repent. Commands men to repent and believe the gospel. Ve Skutcích tam vlastně tam to není tak, že by se o tom psalo, ale tam je skutečně příkaz, čiňte pokání. We'd like to invite you to accept Jesus into your heart tonight. Je tu někdo, kdo by chtěl přijmout Ježíše do svého srdce? Now God doesn't invite, he commands people to repent. Ale není to tak, že by Bůh nás zval k sobě. On skutečně přikazuje, čiňte pokání. Jacob Prash, take that syringe out of your vein and repent. Or you're going to eternal damnation. I don't want that for you. Stejně tak jako řekl mě Jacobe, ty musíš činit pokání a všechny ty zlé věci, které děláš, chci od tebe vzít a ty musíš činit pokání a změnit se. Stop sleeping with that woman. You're not married to her. You wouldn't want somebody to do to her, to your sister, what you're doing to her. Řekl mi, přestaň spát tady s touhle svou přítelkyní. A co pak bys chtěl, aby tohle někdo dělal své přítelkyni? You wouldn't want somebody violating your daughter like that if they weren't married to her, would you? Kdyby to byla tvoje dcera, tak bys asi nechtěl, aby se jí tohle dělo, to, co ty své přítelkyni děláš. Repent. Čiň pokání. Well, we live in a post-Christian post-Judeo-Christian neo-pagan world, at least the Western world. Žijeme v době, která je post-křesťanská, post-židovská a neopohanská. Most people are not interested in the gospel, are they? A většinu lidí evangelium moc nezajímá, že? Now, when the Iron Curtain was here and communism was still ruling Czechoslovakia as it was then, there was an interest in Christianity somewhat when there was opposition to it and when it was frowned upon by the government and the party.
But now there's much less interest in Jesus now, isn't there? Much. V době, kdy tady ještě byla železná opona a byla tady komunistická totalita, tak jakoby lidé měli víc zájem o křesťanskou víru a o Ježíše. Ale v současné době, kdy už tady železnou oponu nemáme a ten svět je svobodnější, tak je vidět, že ten zájem o Ježíše a o křesťanství už opadnul. Now you're in the EU, now you're in NATO, now you're part of the Western world. Protože všichni si říkají, jo, teďka jsme součástí EU a jsme v NATO a jsme součástí západního světa. You're no longer trapped on back of the Iron Curtain. Už nejsme zavření za železnou oponou. And people are just not interested. You're just like the rest of the Western world, more or less. A lidé čím dál více ztrácí zájem, stejně jako je to v západním světě. This apathy. Je to taková apatie. How do you evangelize, give the gospel to people with this worldview, with this mindset? Jak můžete přinést evangelium lidem, kteří mají toto nastavení v mysli? We preach the gospel of the kingdom. Musíme kázat evangelium království. What is it? A co to je? It's when you use close of the age prophecy that the Lord is coming in order to present the gospel to people. Musíme používat proroctví pro poslední dny, tam, kde se mluví o tom, že Ježíš má přijít. There was a guy who was a friend of mine. I used to do conferences with him in America, and he was famous. He wrote this book series, which I didn't agree with. I thought it was very superficial, and he had things in it that were wrong. But the book series was called Left Behind. Left Behind. He's Tim LaHaye. He was a friend of mine. Měl jsem jednoho kamaráda, se kterým jsme společně pořádali konference. On potom napsal knížku, která se jmenuje Left Behind. A podle mě ta knížka obsahuje věci, které nejsou úplně správně. Now theologically, in my opinion, the books were not very good. A z teologického hlediska, podle mě, ty jeho knížky nebyly moc dobré. But a lot of people were saved through those books. Ale spousta lidí skrze tyto knihy přišla k Ježíši. Why? Proč? Because he used prophecy about the return of Christ to evangelize people. Protože on používal proroctví o druhém příchodu Ježíše k tomu, aby lidem přinášel evangelium. There's another book that was popular in the 1970s called The Late Great Planet Earth. Again, it was very superficial and I didn't agree with all of it. V 70. letech byla vydaná jiná knížka, kterou jsem taky neměla moc rád, protože mi připadla příliš povrchní, ale byla velmi populární ve své době. But tons of people were saved by reading it, simply because he used prophecy to present the gospel. Ale skrze tuhle knížku spousta lidí přišla k Ježíši. Právě proto, že ten autor používal proroctví, která se týkala tady té poslední doby. I had a friend in New Zealand named Barry Smith. We used to do conferences together sometimes. He was a absolutely horrible Bible teacher, but a great evangelist. Měl jsem jednoho kamaráda jménem Barry Smith z Nového Zélandu. Taky jsme spolu dělali konference a musím říct, že jako učitel Bible byl naprosto příšerný, ale jako evangelista byl úžasný. In the South Pacific there are countless people who became believers through his ministry. A díky jeho službě spousta lidí v té oblasti, kde on žil, přišla k Ježíši. Because he used prophecy to present the gospel. Protože jim předkládal evangelium skrze proroctví. How do you evangelize people now? A jak můžeme evangelizovat lidi v současné době? People want to know the future. Lidé chtějí vědět něco o budoucnosti. That's why there's fortune tellers and horoscopes. Lidé chtějí znát svoji budoucnost, proto jsou tak úspěšné horoskopy a ty věštkyně, které věští z karet. We know the future. Ale my známe budoucnost. We know the future. My známe. We know what's happening in the world and why it's happening.
The world doesn't know, but we do. My víme, co se děje ve světě a víme, proč se to děje. Lidé ve světě to neví, ale my ano. At least we're supposed to. A nebo bychom to měli aspoň vědět. Use prophecy to engage people in evangelistic dialogue and conversation. Používejte proroctví k tomu, abyste abyste vstupovali do rozhovorů, jejichž cílem je ukázat lidem evangelium. Look, you see what's happening in the Middle East? You see what's happening with Israel? Look what the Bible said. Jesus said when the Jews are back in Jerusalem, it's the beginning of the end. He's coming. Look. Můžete říct, podívejte se na to, co se děje v Izraeli nebo na Středním východě. Podívejte se na to, píše se o tom tady v Bibli a píše se o tom, že je to součást posledních dnů. Pojďte se na to podívat. Wars and rumors of wars, people in Eastern Europe are nervous about the Ukraine. Look what Jesus said. Spousta lidí je nervózních z toho, co se děje na Ukrajině. Je nervózních z té války a z těch zvěstí o válce. Ale podívejte se na to, co Ježíš řekl, co je napsáno v Bibli. Why when the USA and the EU have food banks? Europe, Brussels has butter mountains and wine lakes. They have mountains of butter and lakes of wine. Jak to, že EU a USA mají tučná bankovní konta? V Bruselu mají hory z másla a jezera plná vína. Why with the food surplus is there more hunger and starvation now than there ever was? Proč dochází k tomu, že na jiných částech planety je mnohem větší hladomor než kdy dřív? What about pandemics? They're global now. A co pandemie, které v současné době eskalují po celém světě? Look what Jesus said, there's going to be pestilence. Podívejte se na to, co o tom píše Ježíš. Not since the Black Death, not since the bubonic plague killed between a third and a half of the people in Europe, have you had what you had now with COVID, if you count all the people killed in China and so on. Když spočítáte všechny lidi, kteří zemřeli kvůli covidu a i v Číně a po celém světě, tak ta čísla převyšují to, co způsobila epidemie Černého moru v Evropě. Why are earthquakes becoming more frequent and higher on the Richter scale? Jak to, že máme čím dál víc zemětřesení? What's happening? Co se děje? Well, look what Jesus said. Podívejte se na to, co He's o tom říká Ježíš. And he said, this was gonna happen before he comes. Jeho příchod se blíží a on řekl, že přesně tohle se bude dít, než přijde. People want to know the future. Lidé chtějí znát budoucnost. We know it. A my ji známe. Use prophecy to present the gospel. Používejte proroctví k tomu, abyste lidem přinesli evangelium. Invite people to your house or home group for coffee and do a Bible study on Matthew 24 and show people. Pozvěte lidi k sobě do obýváku na kafe a ukažte jim 24. kapitolu Matouše. They are perishing without Christ. Protože pokud nebudou mít Krista, and we have the message to keep them from going to eternal damnation. A my máme poselství, které je může zachránit před věčným zatracením. They may not be interested in what we seem to be interested in to them. Možná, že je nebude tolik zajímat to, co my jim chceme dát. But they all want to know the future. Ale všichni chtějí znát budoucnost. And they all know something's happening in the world that is terrible and different. A všichni ví, že ve světě se děje něco, co je hrozné a je to úplně bezprecedentní. Learn to preach the gospel of the kingdom. Naučte se, jak vyučovat evangelium království. Use prophecy. Používejte proroctví. Tell them that Jesus is coming. Řekněte lidem, že Ježíš přichází. And he is coming soon. A on přijde brzy. Thank you for listening. God bless you all. Děkuji za pozornost a Bůh vám žehnej. Let's have a round of applause for this poor lady. I've driven her mad. Děkuji.
should just say that if people have any questions, they can ask. I'll say it on the microphone and translate. Okay, they must be related to today's subject. Důležité je, že jestli chcete na něco zeptat, musí se to týkat toho, o čem jsme dnes mluvili. Nejlépe tady těch tří bodů. Have to be to today's subject. I don't know if your parakeet went to heaven. You'll find out when you get there. I just gotta be about it. If you're who? Aha. Neptejte se na to, jestli se váš domácí miláček dostane do nebe, o tom fakt nic nevím. Byl bych radši, abyste se soustředili na dnešní téma. Yes, sir. Nice and loudly, please. Ako vidí současné dianie vo svetle zjavenia, to znamená východu Horsemen a Seals a tak ďalej. Čiže ako to vidí současné dianie, čo sa deje, kde je to približne asi, kde sa nachádzame, v ktorom približne bude? Mm-hmm. A druhú otázku, ako vidí strednú Európu a tento region, Čechy, Morava, Slovensko, takú úlohu v týchto mm-hmm. dňoch, alebo kadiaľ vlastne ideme, alebo... Mám to zopakovat i česky, nebo stačí anglicky? Stačí anglicky, okay. So there are two questions. The first is when you look at what's happening in the world now, where do you think we are right now? Prosím o zpětnou kontrolu toho, jestli jsem to přeložila správně. At which point are we right now? Okay, we cannot speculate about specific dates. We're told not to do that. Where are we? We're coming to the beginning of birth pangs, and the stage is being set for the Antichrist and false prophet. But I will not can't speculate about dates, but that is where we are. Mm-hmm. We're coming into Revelation chapter 4. We're heading towards Revelation chapter 4. We're coming to the beginning of birth pangs. Okay? The first horseman on the white horse is the Antichrist. That's the first can horseman. Can I translate? Yeah. Oh, sorry. Thanks. No problem. I know, but okay. Nebo zvládnete to anglicky? A já už to asi dojedu. Takže, víme, že nemáme spekulovat o konkrétních datech, o konkrétních číslech. Takže to, co můžu říct, je, že teď se nacházíme na začátku těch porodních kontrakcí. Takže nás čekají ty kontrakce, to je jedna věc. A druhá věc je, že je otevřené pole pro Antikrista. We are not yet in the 70th week of Daniel. We're not yet in the final 7 lunar years of history. We're not there yet, but we're heading towards it. Ještě nejsme v těch 7 lunárních fázích, o kterých mluví Daniel. Tam ještě nejsme, ale už se k tomu blížíme. And the things we looked at today in the Middle East, the deception in the church, etc., shows us it's getting closer. A to, co vidíme teď, ty události, které jsou na Středním východě, nebo to, jak církev se odvrací od pravého učení, tak tohle nám ukazuje, že tady ta poslední doba se blíží. But we're not yet in the final 7 years. Ale ještě se nenacházíme v těch posledních 7 letech. And the rapture takes place during this 7-year period. A vytržení církve vlastně nastane až tady v těch 7 letech. Okay, the rapture is between the 6th and 7th seal. K vytržení dojde mezi 6. a 7. pečetí. In Revelation 7, that's when the rapture and resurrection happen. A tady o tomhle se píše ve Zjevení Janově 7. kapitole. The reason the Antichrist comes on a white horse is he counterfeits Christ. In Revelation 19, Jesus comes on a white horse. He's counterfeiting. A ten důvod, proč Antikrist přijde na bílém koni, je ten, že on se vlastně snaží vypadat jako Ježíš. Když se podíváme potom do Zjevení 19. kapitoly, tak tam přichází Ježíš na bílém koni a Antikrist se snaží tohle napodobit. I don't know if he's on his way, but he is certainly mounting up. Nevím, jestli už na tom koni jede, ale určitě už na něj nasedá. Okay. Another question, please. Další otázka. Jo, ano, děkuju. There was another question from the same guy. I forgot. Děkuju. Druhá otázka byla, když se... pardon, už nevím. Bylo to o tom, jakou roli v tom se hraje střední Evropa.
When you look at this region where we are now, Czechia, Slovakia, Middle Europe, what is the role of this region in these days? You have one advantage. Máte jednu výhodu. One advantage. Je to jedna výhoda. Apart from Romania. A kromě Rumunska. Most of Eastern Europe, you see it as central, but... Většina východní Evropy, někdy se tomu říká střední Evropa, ale říkáme tomu východní. Was not part of the Roman Empire. Většina východní Evropy nebyla součástí Římské říše. It was never assimilated into the Roman Empire in its entirety. Nikdy se nepodařilo ji v celku asimilovat do Římské říše. That does not mean that it is not going to be involved in these prophetic events. It will, everywhere will. To neznamená, že ji nezasáhnou tady ty události, které, o kterých mluví ta proroctví. But it can't be fully part of a reconstituted Roman Empire because it was never in the Roman Empire. Ale tady tenhle region se nemůže plně stát součástí znovu nebo rekonstituované Římské říše, protože vlastně nikdy ani její součástí nebyl. Now we have to be careful here. A jdeme tady trošku po tenkém ledě. As I explained in my books, ve svých knihách jsem to už vysvětloval. The ten toes do not have to necessarily be ten nations. Když se mluví o deseti prstech, je to tak? Na nohách. O deseti prstech na nohách. Nemusí to být deset národů. As I said in my books, they could be part of 10 global trade blocks. Psal jsem to ve svých knihách. Může to být deset různých obchodních bloků. Like there's one of North America, and there's ASEAN, and there's the EU. Můžou to být takovéto celky, jako Severní Amerika, EU a Africká unie a tak dále. It could be something like that. Mohlo by to být něco takového. However, it has to come from Western civilization. Ale musí to přijít od západní civilizace. In the image that Daniel had of the statue. Daniel, the book of Daniel. Jo, a bude to the obraz... statue of Daniel, yeah. Can you say the sentence once more? The statue in the book of Daniel. Socha v Danielově knize. The head was gold. Tak tady tahle socha měla zlatou hlavu. That's Babylon. A to je Babylon. Babylon, okay. It has to do with what the world looks to. Gold is a non-corrosive metal. It's imperishable. In Babylon, they tried to make man immortal, imperishable. A zlato je vlastně nekorozivní, nejde ho nějak zrušit. A v Babylonii se snažili o to, aby člověk byl nesmrtelný. The silver was the Medo-Persian Empire. The Persians conquered Babylon, and they had two arms, the Medes and the Persians. On the image, potom, the next. Potom byla stříbrná, jo, stříbrná část byla vlastně hrudník. Yeah. The descendants of the Medes are the Kurds. The descendants of the Persians are the Iranians. A potomky perské civilizace jsou vlastně Kurdové. The pelvic area where the reproductive organs are. A potom vlastně na té soše je oblast pánevního dna, kde jsou reproduktivní orgány. This is corresponds to Greece. A toto je vlastně paralela k Řecku. The seminal organs. Western civilization comes from Greece. Vlastně celá západní civilizace pochází z Řecka. In the Bible, Greece is called Yavan. It is the seminal influence of Western civilization was from Greece and then into the Roman Empire. A vlastně západní civilizace pochází z Řecka a potom z Římské říše.
the lower extremities. Potom tam jsou je spodní část nohou. Was iron, like the leg, the limbs. Na té suše, tak nohy byly ze železa. There were two. Byly tam dvě nohy. The Roman Empire had the Latin West and the Greek speaking East. Římská říše vlastně měla latinsky mluvící západ a řecky mluvící východ. Okay. These 10 toes. A těch 10 prstů na noze. Somehow have to come from Western civilization. Musí nějakým způsobem vycházet ze západní civilizace, z řecko-římského světa. But I mean, this now leads, opens to all kinds of interpretations. Ale toto otevírá cestu spoustě různých výkladů. You can go to Japan and it's an oriental country. Můžete jít do Japonska, to je orientální země. But it has a parliamentary Western democracy and a capitalist Western economy. Akorát, že je to orientální země, ale funguje tam demokracie, která přišla ze západního světa, a funguje tam i hospodářství, které je vlastně ovlivněné naší. V Japonsku najdete i Disneyland s Mickey Mousem a hraje se tam i baseball. Anywhere in the world, the rest of the world imitates the West. Vlastně všude po světě najdete nějaké napodobeniny západního světa. Here in the Czech Republic, before the Iron Curtain came down, people longed for things Western. They were interested in Germany, England, America particularly. They didn't like the Soviets, they didn't like the communists. They emulated a Western civilization, didn't they? A tady vlastně v České republice nebo v Československu ještě předtím, než padla železná opona, tak lidé toužili po tom, co měla západní civilizace. Snažili se nějakým způsobem napodobovat tady ty vlivy z Německa, z Anglie, z Ameriky. Western civilization came from the Greeks. A západní civilizace pochází z Řecka. Okay. That is how we have to understand it. Now these 10 toes, does that mean that you're going to be part of some kind of a extended common market? I don't know. But I do know this, that what happened in the Roman Empire has to in some way be reconfederated, and you are not part of it. A nejsem si úplně jistý, jaká bude paralela k těm 10 prstům na nohách, ale co vím, je to, že pokud znovu povstane Římská říše, tak váš region, tady tato oblast, nebude její součástí. Now remember, there's iron and clay. A vzpomeňte si, jak jsem mluvil o železe a o hlíně. The big economies of Europe, like Germany and France, Italy, those are iron. Velké ekonomiky v Evropě, jako Německo, Itálie a podobně, tak to je železo. The countries of Eastern Europe are the clay. A země východní Evropy, to je ta hlína. You do not have the wealth or the muscle, the power of the countries that are iron. Vy tady nemáte takovou moc, jako mají ty země, které, na kterou používám tu paralelu železa. The countries that have the most say in Brussels are going to be Germany and France and people like that. You are going to have less. Když se o něčem rozhoduje v Bruselu, tak vždycky nejsilnější slovo mají ty nejsilnější ekonomiky. A země, jako jste vy, tak jejich slovo bohužel má menší váhu. If Brussels does something or the Germans do something, you have to live with the consequences. Pokud Brusel o něčem rozhodne, tak vy už se musíte nějak vypořádat s následky tohoto rozhodnutí. You don't have that much influence in it. Prostě nemáte tolik vlivu tady v tomto rozhodování. Now that's both a good thing and a bad thing. A toto má jak dobrou, tak špatnou stránku. France is declining economically. Francie prochází hospodářským úpadkem. And Germany is no longer the paymaster of Europe. Germany has gone into a decline. A to samé v jiných souvislostech platí pro Německo. Britain has gone into decline. Británii taky dochází k úpadku.
Russia is in decline. Rusko taky. China has peaked out now. It's not going to be what it was. China now is what Japan was in the 1990s. It is peaked, it's going down. A taky Čína už je za zenitem a vlastně jde z toho vrcholku pomalu dolů. America is the last man standing, but for how much longer? Amerika je takový poslední mohikán, ale jako pořád ještě se drží, ale nikdo neví, jak dlouho ještě vydrží. You understand, there's not going to be any strong nation, it's not going to be any more. Musíme, they're all in decline. Musíme mít na paměti, že vlastně všechny tady ty národy, které byly silné, tak pomalu upadají, že už nebudou žádné takovéto silné národy. That is one of the reasons these nations are going to turn to the Antichrist. They're going to think he can somehow save and revive them economically and so forth. A z toho důvodu, že se tady tyto silné ekonomiky obrátí k Antikristu, protože si budou myslet, že je bude moct nějak ekonomicky zachránit. One other thing that Daniel tells us. A ještě jedna věc je v knize Daniel. In the days of Octavius, who became Caesar Augustus, and in the days of Cleopatra and Mark Antony, that Daniel prophesied about. Daniel mluvil o dobách Marka Antonia a Octavia a o dobách Kleopatry. There was a conflict between the kings of the north and the kings of the south. V té době došlo ke konfliktu mezi králi severu a králi jihu. This foreshadows what happens at the end. A tady toto nám vlastně nastiňuje to, co se stane na konci. The Iron Curtain had to come down. The conflict used to be East and West, capitalist communist, America and its allies against the Soviets and the Warsaw Pact. Železná opona musela spadnout. Tady ten konflikt vlastně byl mezi Západem a Východem, mezi Spojenými státy a jejich spojenci a Ruskem a jejich spojenci. It was East-West. Takže to byl Východ proti Západu. But the conflict will be North-South. Ale ten konflikt, ke kterému má dojít, bude sever proti jihu. The Falklands War was the first sort of North-South War. Falklands, South Atlantic. Britain against Argentina. You don't remember that? No, sorry. Co to bylo za konflikt v Argentině? Aha. V 80. letech došlo ke konfliktu na Falklandech a to bylo vlastně takový první vlaštovka tady toho severojižního konfliktu. The second North-South War was the first Gulf War, 1991. Potom dalším tady takovýmhle úkazem byl golfský konflikt v roce 91. Second Gulf War. Potom byla druhá golfská válka. The conflict now is the invasion of Europe by Islamofascism, by Islam. A konflikt, který zažíváme teď, je to, že do Evropy se postupně dostávají radikální muslimové, přívrženci radikálního islámu. Their birth rate and illegal immigration. Jednak mají vysokou porodnost a jednak se sem dostávají skrze ilegální imigraci. Italy, Spain, Germany, Britain, Holland, especially France, all the way to Scandinavia, the conflict between Islam and the Judeo-Christian world is building. Když se podíváme na různé země v Evropě, od Itálie přes Španělsko do Británie a nejvíce je to vidět ve Francii, tak tam vlastně pořád narůstá ten konflikt mezi islámským a židovským světem. Putin tried to remake the Soviet Union and invade Ukraine, but it's not going to be what the Soviet Union was. A Putin se snaží vzkřísit Sovětský svaz tím, že se snaží zabrat Ukrajinu, ale nejspíš mu to nevyjde. It will not be north, south, east and west, it will be north and south. Že ten konflikt nebude mezi východem a západem, ale mezi severem a jihem. And I just talked about Europe, it's all over. The states, the invasion is coming from the south, the illegal immigration. Takže tady ty konflikty, všechna ta ilegální imigrace, všechno tady tohle přijde z jihu.
This will be the conflict, a north-south conflict. A tohle bude ten konflikt, konflikt mezi severem a jihem. And all of Europe will face this threat. A tady tato hrozba bude namířená na celou Evropu. Some countries like Poland and Denmark are beginning to stand up. A některé země začínají tady této hrozbě čelit, třeba Polsko a Dánsko. People in Ireland and in England and in France are beginning to vote for political parties who are against this immigration. A například ve Francii čím dál víc lidí volí politické vůdce, kteří se ostře vyhraňují proti té imigrační politice. Remember, ethnon against ethnon, it'll be racial. Vzpomeňte si na to, co jsme dnes říkali. Bude to národ proti národu. Skutečně to bude rasová věc. People in Western Europe are afraid of becoming a minority in their own country. Lidé v západní Evropě mají strach z toho, že se na vlastní půdě stanou menšinou. This will be the conflict, north-south. You understand? A tohle bude ten konflikt mezi severem a jihem. Now it has not affected the Czech Republic as much as it has affected other countries, but it will affect the Czech Republic as well. V České republice tady to ještě není tak zjevné, ale je velmi pravděpodobné, že i do České republiky tady tato hrozba přijde. This conflict between the Western world and the Muslim world of the Southern Hemisphere is going to be something that strongly comes into play with the rise of Antichrist. Tady tento konflikt mezi severem a jihem, mezi tou západní civilizací a tím, co přichází z jihu, tak to bude velmi úzce spojeno s vzestupem Antikrista. But beyond this I can only speculate and I don't want to speculate. I like to be definite. A já nemám rád spekulace, takže zůstanu tady u toho a další spekulace nechám být, nebudu se do nich pouštět. Okay. I hope that helps. Doufám, že to pomohlo. Good. So any last question before we close up, because I think we're getting the boot. Jacob and Petra are pretty exhausted. One last question. I can talk in English. Yeah, but then she's going to have to translate it into Czech anyway. It's okay. Do it in English. I'll have a break for a while. Right. And I have been met with, some idea was introduced to me from Christian background that New Day or New Testament prophecy is supposed to be not like in sacrificial language, not judgmental, but more prone to the foreseeing the resurrected person through Christ or something like that kind of interpretation. And that Old Testament prophecy was more being interpreted as the foreseeing of God's wrath because of the results of sin. And I was wrestling with this idea because I was thinking that if someone is supposed to, or if prophecy is supposed to be pure, it should show God's hand from the lens of the consequences of sin, and of course it should mention the relationship with God and how God loves his people. So my honest question is, what is your personal opinion about this idea? How, if do you find it like, if you think it's just not right, if it's just a mistake or error, or if there's something true to it? I have no personal opinion. I only go by what the scripture says exegetically, okay? I will not give you an opinion. I can only tell you what the scripture says. Ta otázka vlastně se týkala toho, jak rozlišit mezi pravým a nepravým proroctvím. Jsou vlastně tady pán, mladý pán, pardon, se ptal, nebo říkal, že se setkal s názory, že je nějaký rozdíl mezi proroctvím ve starém zákoně a v novém zákoně.
Jsou to různé přístupy tady k tomu. A ptal se Jacoba na jeho osobní názor tady na tyto přístupy. A Jacob říká, přejdu do jejich formy, já na to nemám žádný osobní názor, já vám akorát můžu říct, co k tomu říká Bible. Jocen. Okay. First of all, takže za prvé, although what you say has a truth in it about Old Testament prophecy, there's a certain amount of truth in it. It is not accurate. To, co jste říkal, tak má v sobě určitou část pravdy. To, co jste říkal o proroctvích ve Starém zákoně, tak má to svou část pravdy, ale není to úplně celý pravdivý. The first and foremost purpose of Old Testament prophecy, the first and foremost purpose was predictions about the first coming of the Messiah, so the Jews could identify him. Prvním a jediným smyslem proroctví ve Starém zákoně bylo mluvit o příchodu Mesiáše tak, aby Židé ho dokázali potom rozpoznat, identifikovat. That he would be born in Bethlehem, Micah 5:2, and a descendant of King David. Byly to věci, jako že se Mesiáš narodí v Betlémě a že to bude syn Davidův. That he would be an atonement for sin, Isaiah 52 and 53. A že bude atonement, že nám přinese odpuštění hříchů. To se píše v Izajáši. That he would die by crucifixion, Psalm 22. Další věc, která se o tom Mesiáši píše, je, že zemře na kříži. So the first purpose of Old Testament, the main number one purpose, takže to was je to predict the coming of the Messiah. Takže to bylo hlavním smyslem a účelem proroctví ve Starém zákoně. Předpovědět, že přijde Mesiáš. New Testament prophecy is the same. The second coming of the Messiah. A v novém, s proroctvím v Novém zákoně je to vlastně stejně. Proroctví mají mluvit o druhém příchodu Mesiáše. So first of all, the people telling you that have an inaccurate perspective of prophecy, both old and new. Takže ti lidé, kteří mají tady ty názory, o kterých tady mladý pán mluvil, tak ti nemají úplně přesný náhled na proroctví, jak ve Starém, tak v Novém zákoně. But that's for openers. That's just to begin with. Tak, ale toto je jenom začátek. Now, prophets were usually raised up, in fact, in old, always raised up, when either things were bad or there was a danger of them getting bad. Většinou to bylo tak, že proroci byli povoláváni v dobách, kdy se dělo něco špatného, a nebo kdy bylo jasné, že ty špatné věci přijdou. They predicted the Assyrian captivity and the Babylonian captivity. They predicted bad things. Proroci předpovídali špatné věci, jako babylonské zajetí nebo zajetí v Sýrii. They warned people to repent. A proroci varovali lid a říkali jim, že mají činit pokání. Now let's look at the New Testament prophets. A teď se podívejme na proroky v Novém zákoně. Remember the book of Acts when Paul was going to Jerusalem? Vzpomeňte si na knihu Skutků, když apoštol Pavel šel do Jeruzaléma. And Agabus the prophet tied the belt around his wrist and said, this is what's going to happen if you go to Jerusalem. Who was this? Agabus, the prophet in the book of Acts, tied the belt around his wrist and told Paul, this is what's going to happen. A přišel za ním nějaký prorok a svázal mu ruce a říkal, tohle se ti stane, když přijdeš do Jeruzaléma. He warned something bad was going to happen. Varoval apoštola Pavla před něčím zlým, co se mu mělo stát. Now that's in the Old Testament and in the New. Same thing. Takže je to stejné ve Starém zákoně i v Novém zákoně. At the same time, prophets like Isaiah, they encouraged, exhorted the faithful people of God, don't worry, the Lord's going to take care of you, even though these bad things are going to happen. A na druhé straně máme proroky, jako byl Izajáš,
kteří povzbuzovali lid, říkali jim, nebojte se, tady tyto špatné věci přijdou, ale Bůh se o vás postará. New Testament is the same. A stejně je to v Novém zákoně. Paul says, you prophesy for exhortation, to exhort the body, encourage the body, the church. Pavel říká, prorokujte, abyste povzbudili tělo Kristovo, abyste povzbudili církev. When people tell you that stuff, ask them to show you where in the Bible it's like that. Když vám lidi budou říkat nějaké takovéto názory, tak vezměte Biblii a řekněte jim, ukažte mi, kde se o tom v té Bibli píše. They will only be able to do one of two things. A když je takhle vyzvete, tak můžou udělat jenom dvě věci. Tell you that they can't show you, but just say something stupid and religious, like, I just believe in my heart the Lord showed me. Pravděpodobně vám řeknou, že v té Bibli vám to sice ukázat nemůžou, ale řeknou něco jako, no já věřím tomu, co mi Ježíš Bůh zjevil v mém srdci. They will just resort to pseudo-spiritual religious stupidity. Takže použijí vlastně jenom takový pseudo-duchovní, stupidní výmluvy. Or they will go to eisegesis instead of exegesis. Exegesis means you take out of the word of God something it says. Eisegesis means you read into it something it doesn't. A nebo použijí přístup, který je vlastně opak exegeze, to znamená, že nebudou vykládat Bibli tak, jak je, ale do Bible vloží něco, co tam chtějí mít. They cannot rightly divide the word of God. They'll get a text and they'll just interpret it in light of what they wanted to say instead of what it actually says and means, particularly in the original languages. Oni vlastně použijí Bibli tak, že vezmou jeden verš a vytrhnou ho z kontextu a použijí ho tak, jak se jim to v tu chvíli hodí. Ale už nejdou do té skutečné exegeze, do skutečného výkladu Bible, tak, jak byla napsaná v původních jazycích. Both the Old Testament and the New warn us about false prophets. Starý i Nový zákon nás varují před falešnými proroky. You asked me for my opinion. A vy jste se mě zeptali, jaký je můj osobní názor. I don't have any opinion. Nemám žádný názor. This is my opinion. Protože můj názor je tato kniha. That's the only opinion I can give you. To je jediný názor, který vám můžu dát. I have no opinion of my own. Já vlastně nemám žádné své názory, vycházím jenom z této knihy. I hope that answers the question. Tak doufám, že tím jsem tu otázku zodpověděl. Okay, wonderful. So, Jacob will be preaching tomorrow at the service that meets in this church. Zítra si můžete poslechnout Jacoba na bohoslužbě společenství, které se schází tady v této budově. Bude to v 10 hodin a je to Wesleyánská církev. A pokud chcete víc, slyšet víc od Jacoba, podívejte se na internet, je tam toho spousta. There's people who don't like me, who put lies about me on the internet. Sometimes when I read those websites, I read things about myself I didn't even know. Bohužel jsou lidé, kteří mě nemají moc v lásce a já se pak na ten internet podívám a podívám se na jejich webové stránky a dozvídám se tam věci o sobě, o kterých sám nevím. I know I'm not the best Christian in the world, but I didn't think I was that bad. Vím, že nejsem ten nejlepší křesťan na světě, ale nikdy jsem si nemyslel, že je to se mnou až tak špatný. People either love me or hate me. I hope you love me. Je to tak, že většina lidí mě buď miluje, nebo mě nenávidí, tak doufám, že u vás je to ten první případ. You can download the app, the RTN TV. You can go to Rumble, where the live stream has been today. You can find them on YouTube, and obviously on Morial.org. So there's lots and lots of resources. Yeah. And a lot of it, most of it, obviously, is in English. And on Rumble, I guess you'll be able to watch today again and go through it in your head. So, thanks very much, Thank Jacob. You.
and to Petra. Yes. And to you guys for coming. Some have come from Slovakia, from Switzerland, from Poland. So a long way. Takže děkujeme tady Jacobovi, děkujeme mně, děkujeme vám všem, že jste přišli z různých částí světa a České republiky. Thank you for coming all the way from Switzerland and from Slovakia and from Poland. I come from New York. Děkuji všem, ať už jste přišli odkudkoliv, já jsem dneska přijel z New Yorku. Moriel.tv, just Google or just Moriel.tv and you can watch my ugly face all you want. Jestli se chcete ještě někdy podívat na můj škaredý obličej, tak si vygooglete moriel.tv a tam mě určitě najdete. God bless. See you tomorrow if this is your church. If you don't have a church, please join us tomorrow. We'd love to see you, have you join us here. 10 a.m. Bůh vám žehnej a uvidíme se zítra ráno v 10 hodin. And my thanks to the pastor for inviting us into this nice Wesleyan Church. A děkuji místnímu kazateli, že nás pozval tady do této krásné wesleyanské budovy. Amen. Thank you so much. Děkujeme technickému týmu a zvukaři. Thank you. Sorry I made you work so hard. It was interesting, though. I wish my brain was a bit fresher, but otherwise, thank you. It's not easy translating. Hello, and thank you for watching Moriel TV. There are so many things that are happening at Moriel Ministries worldwide, from the Philippines to Japan, to India to Africa, and back to Europe and the United States. So many of our brothers and sisters are spreading the good news of Jesus Christ to this lost world. We are so thankful for your prayers. God has been faithful and has blessed us in so many ways. If you'd like to partner with our efforts abroad and at home, please take a moment to click the link in the description and help us as the Lord leads you. Thank you very much, and God bless.